Vždycky straní alkoholu,
co ho před ní skryje, jenom voda pramenitá. Je drzá a krásná, teď podíváme se na slečinku. Vyzkoušíme na ní nějakou tu prasečinku. Vypadouku, jděte zpět, jsem Goodmanová Winifred. Nebudu ještě střílet, pistolníku. Stojíš ke mně otočen zády. Nejprve sklenku si objednám. Chlumecké limonády. Karmané, limonádu. Naše rodina to perouku v ní nace. Mám mamku, kluci, přítel a spoustu chlumečáků.
skvělá limonáda. Díky níž našel jsem skautskou rodinu. A Winifred má mě celého ráda. Dobro opět zvítězil nad zlem. V každém rýmu, v každé sloce. Žádná má kulka neminula cíl. A to jen díky skautům slunce!